Tohle bylo asi minutu před koncertem 17. listopadu v Ostravě. Naše halová tour právě začala. Pocity? Jsem docela v pohodě, až jako vlastně mě to překvapuje. Možná to je tím, že jsme se tak pečlivě připravovali a už máme za sebou dvě autíčka. Jsme, myslím, že naprosto v klidu všichni, ale prostě problém bude možná, nastane taková prostě nervozitka třeba těsně před koncertem. A když stopneš na to pódiu, tak to už bude náhra. Prostě to bude, to z tebe spadne a jedej bombo. Nemám větší trému než před O2 Arenou, ale mám velmi velkou trému. Trémička! Tak 20 roků zpátky jsem tady chodil s tatou na hokej. Děcko, usnul jsem na Lucii a dneska se kruh uzavírá, takže si to pojďme užít. Mám rád krev v žilách opilá, nenahradí mi to tebe, když ten čer dá, i ty máš úběh, který jsem čele za milionkrát. Na půl určitě budeme začínat. Doufám, že tě ještě uvidím. Někdy chci jít k tobě domů, takže v peřinách šeptám ti dvě báště, co byly jenom nás. Někdy na to myslím, asi trochu moc, zase se budem volat ti o pomoc. Někdy chci jít k tobě domů, takže v peřinách šeptám ti dvě báště, co byly jenom nás. Někdy na to myslím, asi trochu moc, zase se budem volat ti o pomoc. Ostravo, bylo to crazy, po těch všech přípravách nám spadl obrovský kámen ze srdce. První zastávka odstartovala nejbláznivější 3 týdny, co jsme ještě v té době netušili, že přijdou. Jestli Tomsky nesundá tričko, tak jdu domů. Ale moc se těším jinak. 6 minut, jo? 6 minut, jo? Budeme dělat. Zkusím si vzpomenout. Radši mi ale řekni, co se dělo celou noc. Jizvy na rukou. Flashbacky na díky. Volání o pomoc. Jenom handka, jenom čeknout final check handky, jestli jede do uší. Všechno je vyzkoušený, jo? Můžem? Si padá dešť, nejde tě nemilovat. Holka, ty to víš, moje srdce buší víc. Když si představím, že tě už neuvidím. Tak buď víc než sám lát, já tě budu milovat. Tak buď víc než sám lát. On se dobrý jak ty, jakoby... Tak, taktika byla za kam? Tu jsem byl já? Tu byl Tomik?
teda Michael a tu Mirek. A jinak všechno v míru. Jsme tu Pardubice. Jo! Připadám si poprvé jako na turné, protože prostě jsme přejeli, spali jsme, turujeme, nevraceli jsme se domů, hráli jsme předevčírem, dneska jdeme zas, takže už je to takovej, už je to kolotoč, ale sotva začal, tak brzy skončí za týden Outu Arena a pojedeme zase domů, no. Sotva vás to začne bavit, tak už to končí, to je jak celý život prostě. Pardubice. Třeba se prokrvit před koncertem lehce na Hypit. Jiná svět kolem sebe mám. A opravdu, v Pardubicích jsme začali mít pocit, že všechno šlape jak má. Každý jeden člověk v týmu věděl, co dělat a strach začalo střídat těšení se na koncert. Byli jsme jistější a jistější. Tohle byl jeden z našich nejlepších koncertů ever. Slyšeli jsme milionkrát, v parku jsme víno pili, neřešili, co bude dál. Jako když tenkrát venku zembe trky začaly hrát, songy, který slyšeli jsme milionkrát, v parku jsme víno pili, neřešili, co bude dál. Tak bych to miloval. Za mě nejlepší koncert. A ten top, totální top, jako fakt. Brutální, to bylo Let's do it. Tak a v šatně je úplně hej! Tak. Těším se dost. ne, počkej, bych chtěl rozvinout, že nějak. Tak je to poslední koncert tohohle roku, no vlastně, takže mám takovou emoci trošku. Chci mi plakat. Počkej, já se rozpláču, jo? Počkej, pět terin. Počkej, já se fakt můžu rozplakat. Počkej. To je smutný. Těšíme se strašně moc, a doufám, že to bude nejlepší z celého halového tour tady u nás v Praze, ať to povede. A těšíme se na Summerfest. Ano. Skončí koncert, budu durch, roztrhnu to, sundám ze sebe, okamžitě do afterparty hadru a jsem ready to go. Stejně z téhle haly máte největší respekt. Je obrovská, hrozně vysoká a lidi nahoře jsou skoro jak kdyby na vás koukali ze střechy nejvyššího paneláku, co máte ve městě. Ale pak vlezete na pódium a cítíte, že to bude dobrý. Pojďte na to, nezvládáš dojít k cíli, odpočíváš každou chvíli. Občas rád si cestu zkrátíš, sotva vyjdeš, hned se vrátíš. Když nemůžeš sehnout, zkus se nadat.
Děkujeme moc za celou tour. Až potom, co jsem poprvé viděl tohle video, jsem pochopil, že to bylo fakt velký. Člověk v tom blázenci kolikrát přehlíží, co se děje kolem a furt se moc dívá dopředu. Je dobrý se někde podívat i dozadu. Každopádně doufám, že tenhle příběh teprve začíná. Brzy, ahoj.